jsem si po dlouhý době tady na tom dělal zase sprint, zkoušel jsem jináčí lak a myslím si, že to jako dopadlo dobře. A je třeba to trochu zbrousit a zaleštit to, jinak si myslím, že to bude dobrý. Ono to bylo celý tady prohlý, tady to jde vidět, že ono to bylo jakoby napálený tady o nějaký sloupek nebo... Chci vyzvat auto, je to hotový, má to, já vám to pak všechno řeknu, nicméně teďko valíme teda dom a má to lepší zvuk. Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se opět budeme věnovat tadyhle diskárně a já jsem si tam v minulém díle samozřejmě dal roof rack a wind fairing a ještě jsem tam dal vlastně přídavný stolek, který je pod tou zahrádkou, což je neskutečně skvělý řešení. A v dnešním díle si to nastrojíme ještě trošku víc, jenom ze začátku chci říct, bude to všechno odlinkovaný dolů, to příslušenství vlastně, který tady mám, i to, co používám, včetně té zahrádky, i když je to dost individuální, na jakýkoliv auto chcete, na T5, na Multivana, jo, T6, myslím, že budou dělat i baze, myslím, že říkali, jo, takže různý ramy, jo, třeba a takovýhle auta, všechny tadyhle ty mají pokrytý, i co se týká dodávek, tak to mají taky jako skvěle vyřešený, že mají ještě ty slimliny úplně jakoby úzký. Takže opravdu každý si najde svoje, kdo by to chtěl a to vám odlinkuju dolů. Akorát budete muset, co se týká těch zahrádek, trochu pohledat, protože je to dost individuální. Já mám samozřejmě Discovery 3, se 4 je to stejný, takže to vám tam když tak taky hodím. Kdo by měl to auto, tak se může mrknout. No a to samý ten stolek, jo, takovýhle blbosti. Jo, takže to tam všechno budete mít a my se dneska pustíme do montáže markízy a mám k tomu skvělý držáky, že vlastně když ji tam nebudu chtít tady, tak ji budu moct jednoduše odháknout a sundám ji, jo. Nebudu to muset mít na pevno úplně a bude to vlastně přes takový zámky, že to nikdo zase nesundá, kdo nebude vědět, tak to nesundá, takže všechno to bude zajištěné. Já si stejně nebudu jezdit asi úplně furt jako s tou markízou, abych to měl furt nastrojený, takže i kvůli odporu jako vzduchu, samozřejmě spotřeba paliva půjde nahoru, že jo, takže i když tady u toho je to asi úplně jedno, protože tady už ten litr jako asi nic znamenat nebude, jestli to bude žrát 21, 23, je asi úplně už jedno. Dáme si tam teda nějaký ty dobroty, takže to je stan, na který se neskutečně těším. Máme tady teda awning, což je markíza. Mělo by to všechno být v tmavým jakoby coveru. Na stan mi přijde vlastně ještě dneska nebo zítra ten cover černej, protože tam je takový pískovej a ještě si sem dáme žebřík, jo, tady dozadu, aby se dalo dostávat k tomu zadnímu tomu a navíc tomu dodá takový offroadový look, takže do toho se pustíme dneska. Já jdu teda rozbalit věci, co se týká té markízy, to si tam nastrojíme a bude to OK, no, těším se. Máme tam markízu a jako musím říct, že tohle se tomu dodalo jako úplně takovej ten overlandiácký jako look, jo. Ta markíza prostě je skvělá, jako. Takhle z boku. Ježiši, to vypadá nádherně to auto, to je úplně skvělý, jo. Já ještě tam nemám růžek, protože tam ještě budu dávat věci. Ale jako ta markíza takhle v tom černým, jako fakt to k tomu jde. A navíc teda ty rychloupínáky tady, co tady jsou. Tak to je naprosto skvělá věc, protože to sundáte. A máte k tomu držáky vlastně jako na zeď. Takže já přemýšlím, že buď jí dám tady dozadu. Máte takhle držáky na zeď, takže si to může, pokud jí sundáte, tak si ji můžete hodit na zeď a nemusíte ji mít nikde na zemi. Takže to si hodím asi sem, nebo tamhle na to, jedno z toho. Takže to je jako velká paráda, protože samozřejmě, jak už jsem říkal, nebudu s tím jezdit pořád, jako aby to bylo nastrojený.
Takže opravdu, když se někam pojede, nebo potom, když budu měnit auta, třeba na T-čko potom, jo, a tak si to budu moct měnit, protože ten rozměr vlastně zachovám tady úplně stejný a nebudu s tím muset hejbat, takže to je za mě obrovský plus a usnadní to plno práce, když měníte takhle ty auta, nebo naopak to chcete třeba sundat. Takže to je must have a to samý vlastně pro ten stán, jo. To mám taky ty quick release, ale to si uděláme zítra, protože já jsem asi nějaký nachcípanej a úplně mi není nejlíp. Ale říkal jsem si, že tohle to chci dneska stihnout, takže to jsem stihnul. Zítra přijde žebřík a dáme si to tam všechno, takže pokračujeme zítra. Já pomalu, ale jistě finišuju, jo, mám to tady sestrojený, dal jsem tam černý cover, ono, když si to objednáte, tak teďko ještě prej, k tomu je hnědej, jo, ale už v nějakých novej, jako během tohohle toho roku, co budou mít novou prostě várku těch stanů, tak budou standardně s černým coverem, protože si myslím, že hodně lidí si to měnilo prostě na ten černý cover, protože to za mě hezčí než tamhle ten pískovej takovej, nebo jak bych to řekl. A hlavně to jde i k té markíze, takže za mě prostě černá, prostě to bude vypadat jako hezky. Mám tady žebřík, jo, ten už jsem sem dal. To zpracování je naprosto skvělý za mě, jo. A hlavně tady je teda nevýhoda tato. Ještě bych třeba tady něco vymyslel, že bych sem dal něco jako plechovýho, protože si musíte stoupnout sem. Jo, a potom vlastně si stoupnete tadyhle, abyste došáhli na věci, které budou tady vzadu. Což jsem dospěl teda k tomu, že ten stan dám co nejvíc dopředu, jo, a zbytek věcí dám prostě dozadu. Ono, jak jsem říkal, nebudu jezdit furt s tím stanem nahoře, protože mi to přijde zbytečný, proto jsem řešil i ty quick release, jakoby ty platy, což jsou tadyhle sty. Vlastně tady to zavřete zámkem normálně a můžete to sundat, takže to je za mě velká paráda, jako. A všechno se to dá zazámkovat, takže vám to nikdo z toho jako neveme. A budu to sundávat z toho. Takže vzadu budou třeba jenom nějaký boxy nebo něco, to tam mám taky, to si ukážem ještě třeba zítra, když to tam budu dávat, protože tohle to tam sám nezvednu, to musí přijet Lincák, on měl přijet Lincák dneska, aby jsme to tam dali, ale odsa spíchnul, takže je vyřízený, že vyndával z multivana spod tím, jak to bylo, samozřejmě tam je to zrezlý, že jo, takže si asi máknul, já jsem to už taky dělal, takže vím, jaká to je makačka, když je to zarezlý. Takže se nedivím, že je mrtvej, takže to uděláme zítra. A prostě už to začíná vypadat, to je se z toho nadšený a mám radost z toho stanu. Hodně mě překvapilo to, jak když jsem to tady rozbalil, takže je to prostě jako velký, jo, ono jako tak malý to nebude. A ještě jsem neřekl zásadní věc, že já ten stan budu vlastně otvírat takhle do boku. Tady bude markýza, tady bude stan, takže tady bude menší jakoby ten přístřešek v uvozovkách, jo. A ještě vlastně ještě tady mám věci, takže tady mám otvíráček a to si tam všechno dáme zítra potom, až to tam bude, ty hlavní věci, jako je stan, ty držáky na ty boxy a podobně, vlastně tadyhle ty boxy tam budu dávat, jo. Takže to mám tady ready, takže to si uděláme zítra a bude to nazdobený, bude to ready a hlavně já i ten stan budu moct dát na klasickou zahrádku na T-čko, což jsem si tady jako měřil, že já jsem opravdu rád, že to tam budu moct přehazovat, i když nebudu mít frontrunner zahrádku nebo ten roof rack, tak to budu moct použít. Takže za mě velká paráda a přesně takhle jsem to chtěl použít, abych si tam mohl přehazovat z jednoho auta na druhý. Takže tohle splňuje všechno mé očekávání, takže paráda jako za mě. We'll be right back.
Hele, máme tam stan nahoře. Dal jsem tam zpátky tu zahradu a teda můžu vám říct, že je to velký pocud to tam dostat nahoru a opravdu na ty quick release, ty uchycováky to tam jako vůbec jako vyštelovat, aby to bylo rovně. Dávali jsme to tam jako víceméně dvakrát, já vám ukážu, co tím myslím. Protože, jo, tady odsaď to vidět asi úplně nepůjde, tak z druhé strany. A to auto bude teda hodně jako vysoký, jo. Ještě, že mi tady pomohl Jirka, jo. Nejpřeji samozřejmě, že jo. Jsme se taky dlouho neviděli, tak jsem ho využil takhle tady na to. Jo, a tady jsou takhle ty držáky toho. A ono, kdybyste si to dali jenom čistě na tu zahrádku, tak to máte krásně zároveň s tím, ale tím, že já to chci, jak jsem říkal, sundávat, jo. Tak prostě je nejlepší možnost tohle, abych tady furt nemusel pod tím jako ráčnovat a ten přístup je tam opravdu blbý. Kdybych to měl dělat furt, tak se z toho zblázním asi, jo. A my si potom v dalším díle ukážeme, jak se to rozloží, jak to bude celý ten setup, tak si to prolezem, nějaký walkthrough nebo něco takového, co tady je všechno za ty featurey a co tady mám. Ale takhle je to teda za mě dobrý. A je to brutálně jako zase něco jiného, než jsem doteď dělal. Tady ještě nastrojím ty boxy, to si tady udělám rovnou to uchycení. A všelijaký blbosti, takže v tom budu ještě pokračovat tady v tom díle. A no jsem z toho nadšenej, jako je to opravdu úplně něco jiného, než co jsem doposud dělal. A to auto je takhle neskutečně obrovský teda. To je jako expediční speciál trošku, jak to nazvalo. Já tam jdu naladit ty držáky ještě dozadu a budem končit. My ho teda ještě, když tady je Jirka, tak já ho využiju, že to sundáme ten stan, protože já s tím teďko jezdit furt nebudu. Já se jenom naznačím, kde to končí, abych si tam vycentroval ty boxy, ty wolfpacky, abych si je tam mohl dát a to samý ten kanistr. Ještě, takže potom to sundávat, jako to budu muset vždycky s nikým a nandávat, protože tu markízu to je v pohodě, ale ten stan to jako to sám neudělám, jako to nevím, jak to lidi dělají, to bych jedině tady musel udělat nějaký držáky na traverzu, co tady vede a nějak to vymyslet, jako že bych na to měl, jako že bych si to vyručkoval přes nějakou tu, no jak se tomu říká, no přes nějaký kolečko, že bych si to přes kladku, takhle jsem to chtěl říct. Takže uvidíme. Ale i ze zádu ten žebříček prostě vypadá to více než dobře. Já jsem spokojený. Máme tam nainstalovaný všechno příslušenství. Až teda jenom na ten stan, ten jsme opravdu včera s Jirkou sundali, protože bych ho sám nesundal. Už je to i nafoukaný nahoře. To auto je neskutečný za mě takhle, prostě nazbrojený. Ještě jediná věc, co mi tam chybí, tak jsou ty jakoby nášlapy v uvozovkách, ale ty ochranné trubky prostě co vedou, jako aby chránili práh, kdybyste někde třeba o šutry nebo tohle, tak když tam zůstanete viset de facto na těch trubkách a nepůjde vám to do dveří a do prahu hlavně, do těch plastů, takže to bych ještě chtěl nejspíš v nejbližší době objednat. A aby to bylo prostě ready, připraveno na offroadování, jako takhle s tou markízou, jako jo, super úplně. My jsme včera rozbalili, takže to vám potom ukážu v dalším videu, jak to celý vlastně, jak to vypadá, když se to rozloží a co tam je. Ještě vám ukážu tadyhle ty vychytávky, co tady jsou. Já teďko ještě pojedu snad v týdnu, doufám, že Ogi na to nezapomene to domluvit. Pojedu k nějakému borcovi do Mělníka, nebo co, že to je nějaký jeho známý, nebo nevím. A že ten se věnuje tady těm autům, aby mi i to auto, jak už jsem říkal několikrát, aby mi ho vykalibroval ten standardní podvozek, abych neměl níž ten předek, protože já si myslím, že to na té kameře jde vidět. A že to prostě to auto je jakoby takhle, jo. Takhle prostě, jo. Takže to bych chtěl udělat. A další věc, to je fakt vysoké. Dal jsem teda sem tadyhle z toho příslušenství, já tam nevidím vůbec na tu kameru, je to fakt vysoký. Máme tady nádrž na pitnou vodu. Tohle to je za mě jako to, protože to je BPA free.
Což znamená, že vám v tom nebude, když na to bude pařit sluníčko, necháte v tom tu vodu, tak samozřejmě nebudete z toho cítit takový ten hnusný plast, takže to za mě bylo dobrý. Plus tady máte prostě ventil, který si ho otevřete, zavřete, tady to je všechno, tadyhle ty dírky, tak to je na zámečky, aby vám to nikdo nevzal z toho. Takže to ještě tam dám zámky normálně potom, když bychom s tím jako nikam jeli, to Frontrunner samozřejmě taky má, ale pro mě to nebylo nutností, protože to úplně nikde stát nechávat nebudu s tímhle s tím, takže není potřeba to nějak řešit teďko ty zámky. Tohle to vyměním, to jako to je potřeba, takže to ještě vymyslím. Jinak já si vás tady položím a vylezu si tam nahoru. A teď se máme svatou. Jo, takže tady si to ukážu takhle. Jakože, já jsem fakt vysoko. Máme tady teda ten stůl, ten jsem tady nechal. Máme tady tadyhle quick release. Na ten stan. Já ještě jediný, co budu muset udělat, protože tady, jak jsme to sundávali, tak prostě jsem to někde málo jako škrábnul, takže to ještě zatřu, aby mi to nerezlo. A dal jsem si sem takovýhle očka. Jo, takže já jsem přepálený. Dal jsem si sem ještě takovýhle očka. Ty tady mám vlastně 1, 2, 3, takže 6 jich tady je. Plus ještě mám tadyhle z dozadu. A tohle je super v tom, tyvo, já tady spadnu, já už to vidím, že oni měli i jiný ty. Takhle, je to hrozně jednoduchý a hrozně účinný, protože vy, když si to takhle sundáte, to samý tady. Počkat. Tak. Takže tohle si dáte do auta a můžete ten Wolfpack z toho normálně sundát a zůstanou vám jenom tadyhle ty malý ty. Tady to ještě mám naznačený, z toho sundám. A můžete si to v klidu dát do auta a máte tady jenom ty držáky, což ničemu za mě nevadí. Teď mi to spadlo. A tohle jako za mě je daleko lepší, než tady mít třeba to, co je tady na tu vodu, protože tohle, když vy tady odjistíte, jo, to třeba za mě je takový mínus, že to tam nemůžu nechat na furt. Když tam nechci mít ten kanistr. Takhle to sundám. Tohle z toho tady zůstane. Ale tohle, ten držák tady takhle bude. Tak si vyměníme tu vodu. Ale tohle já musím odšroubovat, jo. Protože to tady samozřejmě takhle zůstane. A kdybychom to dali jen takhle dolů, tak to se mi vůbec nelíbí, jak to tady vypadá. A samozřejmě by to dělalo bordel, jo. Takže tohle si to budu muset sundávat. Stejně jako asi nebudu tam furt vozit samozřejmě vodu, že jo. Takže za mě pro tohle video všechno. Takhle z vejčky se s vámi rozloučím. Mám z toho neskutečnou radost, jako opravdu ten Frontrunner to má vymyšlený jako všechno. I ty, jak tady dáváte ty očka, to jsem vám ještě neukázal, vy si ho jenom takhle povolíte. A můžete se s ním nehýbat, jo, po celém. Takže to je úplná paráda, takže to je rychlovka. Sem si pak dáte ty stretchy, jo, nebo jakýkoliv jiný provázek třeba, nebo nějakou kurtu. A můžete si to přivázat tady, protože samozřejmě máme na to ještě tu tašku. To si všechno potom ukážem. A no, nebudu předbíhat, já jsem se zadejchal, fakt z toho mám neskutečnou radost. Tak. Jo, takže tohle by bylo teda všechno pro tohle video. Já zase, jak jsem asi na to zvyk, jak to tady leželo dole, úplně spouknutý to auto, tak já jsem úplně zapomněl, jak je to vysoký a obrovský. A kor s tou zahrádkou teďko to tomu ještě přidalo. A vypadá to teda neskutečně, já jsem s tím hrozně spokojený. A opravdu takhle jsem si to od začátku nějak představoval, aby to vypadalo. A vypadá to neskutečně skvěle, jako já jsem s tím opravdu jako, no jsem nadšenej. Takže vidíme se u dalšího dílu, já děkuju členům na Hero Hero, zde členům na YouTube a vůbec všeobecně všem, co mě sledujete, baví vás moje tvorba a že můžeme sdílet takovouhle radost. Doufám, že máte z toho radost taky,
protože samozřejmě budeme s tím dělat nějaký výlety, už i padlo něco, že by se mohli obnovit párky na tripu, což jako nejsem vůbec proti. Takže opravdu uvidíme, vemem to trošku z jiného jako konce, jeli bychom asi i mimo nějakou silnici a to nebudu předbíhat, hele. Takže máme něco v hlavách, máme něco vymyšleného, ale všechno má svůj čas, takže zatím se mějte a mějte se hezky, čus.